Tak, po hodinovém zpoždění jsme stále na letišti a přiletěli jsme místo kolem 5:30. A zjistili jsme, že vlastně letíme do toho Palerma a odsud máme být převezený šatlem, ale protože je svátek, tak nejezdí úplně pravidelně ty šatly, má jich před 6 a odhad je mezi 2 až 3 hodinama a vlastně nikdo nic neví, takže super. Když začínáme tohle jak svině, tak nemůžeme si nic jako pořádně koupit, protože prostě nevíme, kdy ten šatlo přijede. Takže jsem si koupila nějaký cavalliccio, což je tady italská specialita sicilská a nějakou pizza poštu. Chutná jak skoro naše trubička a stála asi 2,30. Jsem zvědavá, kolik to bude stát v Katánii. Taková smrdutá ulička. Tak Kateřina ožila, tak vám ukáže, jaký je v Palermu strašný bordel. Co se tak na mě díváš? Nebo ji nejdeš vidět. A zároveň teda je tady strašný smrad. A, no, nádhera. Capricciosa e rigolì. Uno cappuccino. Tak nacházíme se na nějakém náměstí, kde tady tohle slavná bouda. A vypadá to, že se tam dá jít, tak uvidíme. A slov na nás ukazuje prdel, všimli si z toho? Vítám vás z Katánie. Dneska jsme přijeli busem teda do Katánie z Palerma. A i přes moji zdravotní situaci ladu se zmrzlinou. A chodíme uličkama, užíváme si. Tohle je fakt kouzelná ulička. Už. Krásný dobrý den, dneska máme sobotu a právě odcházím z našeho apartmánu, tentokrát sama, protože můj společník jak si usnul a no, jdu se zkusit podívat na ryby trh, i když za hodinu zavírá, ale kromě ryb by tam mělo být ovoce a tady nějaký ty pinočily, no prostě takový ty trubičky, takže to by tam ještě teoreticky být mohlo. Uvidíme, v jakém stavu a tak nějak pocárat po uličkách, protože se mi nedaří usnout. Tam bydlíme, tam. To vám ukážu potom, až tam bude asi uklízeno. A mám jeden velký zásadní problém. Odešla mě asi čočka zadní kamery u iPhone 8, což jsem četla na internetu, že u těch starých už dlouho používaných iPhone 8 bývá docela častý problém. Takže se vám snažím tak nějak všechno natočit na tuto přední kameru. Když se natáčím sama, tak je to dobrý, ale blbý je, když teda chci natočit něco jiného, to je takový jako ten obraz osekaný.
ale zkusíme to. Zítra máme totiž trip na Etnu, který mám v rámci spolupráce, tady domluvený. My bydlíme v tamté uličce naproti, kde jsou stánky a ta ulice je Via Etna, nebo Etna, a tady jsou ještě další stánky. Tak tady každý den od 7 do 14 hodin bývá rybí trh a tady by měl být trh i s ovocem, zeleninou a vším možným. Teď už to víceméně sklízí a jdu docela dost pozdě. Tak jestli vidíte za mnou tu mlhu, tak tam je sopka Etna a trošku nám dneska kouří, takže je tam zamlženo. A všude hrozně fouká a popel, je to takový nepříjemný do očí, fuj. Haha, to je dobrý. Si natáčím zahradu a píše mi to odbočte doleva. Tak a takhle nějak vypadá celý Castel Ursino, což tady ten hrad, kde se nacházíme. Tam mám trošku prší do baráku. Hehe. Tak pomalu končíme prohlídku kastela a budeme se přesouvat k moři. A o čem tato prohlídka byla? Tak byly tady různé sochy, hlavně z řecké doby, protože si celé dřevo patřilo Řekům. A teď jsme na posledním úseku, kde jsou například i zbraně z modernější doby. Tak, takhle vypadá moře u Katánie. Je tady trochu bordel, jakože naplavený různé odpadky. A jsme kousek od letiště a vlastně tím směrem máme i poslední den ubytování v hotelu. Tady je takhle soukromá pláž, kde jsou deštníky. Krásné dobré ráno, já vás zdravím z Katánie a za půl hodiny, nebo ani ne za půl hodiny, máme sraz s Ernestem z Etna Guided Tours, což je vlastně tady místní organizace, nebo místní firma, která poskytuje prohlídky, jsou víceméně prohlídky pro menší skupiny na Etně a jejím vlastně přilehlém okolí. A měl by nás zavést na místa, kam běžní turisti nechodí. A Ernesto má přes 20 let praxi, což už vlastně svědčí samo o sobě, jak asi může ta prohlídka Etny probíhat. Jinak máme zase vedro a já už jsem připravená víceméně takhle a peču se teda v legínách, což je fakt super. Jinak toto je náš pokoj, máme manželskou postel a pokoj je teda v sicilském stylu. Tam je obraz, taková jako starší skříň, televize, balkon, s vyhlídkou. Tak už jsme nějakou chvilku na cestě a nejsme úplně daleko od vrcholku. Trošku jsme měli problém v meeting pointu, ale s průvodcem byla dobrá domluva, takže jsme se našli a jedeme. Tady je všude nános čerstvého popela, protože 14. ještě
Tak jsme u prvního kráteru a to je kráter Vesper, říkal, že jo. To se jmenuje jak naše ulice. Nebo ubytování. Tady je mega vítr si hýbe. Takže tady byla erupce 4 týdny zpátky. Tak, my jsme na vrchu. Tady proběhla erupce zhruba 4 týdny zpátky. A tam nahoře, tak tam proběhla teďka 3 dny zpátky, tam prý nepůjdem. Za mnou v mlze je Katánie. Takhle vypadá běh v lavovém poli, který nám doporučil průvodce, ono to tak jako nadsnáší. Tak naše cesta je pomalu u konce. Klouž tady po lavovém poli a bylo to super. Tak se na dalším místě. Čau. Jdu právě z obchodu, tady z tohoto, což je nějaký deko, by Grupa Arena, s tomu rozumím, a je to trošku takový jako dražší. Jdeme tomu výběrový obchod, kde spíš najdete i věci, třeba co se týká Sicílie, kefír za 2 €, což je teda palba, ale nechtěla jsem přicházet, takže... Tak já jsem kousek od našeho ubytování a tady se nachází takovýhle zajímavý barevné uličky, třeba Via Santa Filomen je samý vlastně podnik a spíše nám přišli, že tam jsou místní. A takhle jsou osvětleny další uličky, tam je vzadu takové jako náměstíčko schovaný tam. Máme tady neděli a jsme v Římském divadle. Vstup 7 €, na dospělého, pro mladší 3,5 €. A je to teda takové jako v rekonstrukci. My jsme na začátku takovým díme, co uvidíme. To říkám docela často. A potom půjdeme na ubytování a pojedeme do Taorminy, což je takový krásný tady přímořské městečko, historický. A je tam ostrovek Isla Bella. Ještě jsme se šli projít do parku Maestrange, kde probíhají každý večer koncerty, s tím, že poprvé jsme se semka dostali. Za mnou je fontána a jdeme na výhled na Etnu. Tamhle před námi v mracích je Etna a tam jsme právě někde včera byli a jak koukám, tak jsme měli docela kliku. Protože aspoň trochu bylo nějakou dobu vidět. Konečně nám přestalo pršet a my jsme v Taormině na takovém jakoby náměstíčku s úžasným výhledem na moře a navštěvujeme kostely. Akorát jsme teda tady do sebe narvali ještě jídlo a narychlo takovou jako zmrzku cestou, to nestálo ani za zmínění. To bylo prostě něco, co jsme našli. Právě jsme na Isla Bella a je odliv, protože se tam dá dojít naproti pěšky. Koukám, že tam je nějaká vyhlídka. Tak to tady vypadá. A máme tady den odjezdu a takhle vypadal náš pokoj.
Konečně jsme v restauraci Trattoria něco. Cavalleria. Kam jsme se dostali až teďka po 5 dnech na oběd, protože je tu neustále fronta a plná rezervace a máme antipasto. Krásný večer. Za mnou vidíte část města Syrakusy, ve kterých jsme zhruba od 5 hodin, takže máme i nové ubytování. A teď tady končíme na takové místní kamenito cosi pláži. Neumím to úplně popsat, něco jako lašení. Každopádně na fotkách to vypadalo docela hruzostrašně a v realitě je to trochu jiné. Je tam toho hodně co k vidění. Mám důkaz, že mám briošku s tím, se zmrznou. Právě se nacházíme na pláži Punta della Mola. Taková skrytá pláž v Izole. To vypadá jak slon, ale spíš jak mamut teda. Spíš jak mamut. A tak se mě asi líbí víc. Tam se bude něco schovávat. Tak tady toto, co všechno vidíte kolem, bylo mořské dno. Před moc lety. Tak my jsme si nakonec včera počali auto, což jsem vám ukazovala, a jeli jsme teda na Punta della Mola, jestli to říkám správně. A tím, že auto máme na 24 hodin, tak jsme dneska přijeli semka znovu, ale máme asi tak jako 2 hodiny a jako 2 hodiny čas a na koupání jsme měli. A teď musíme dočerpat benzín a auto už vrátit. Blbý je, že máme spoustu suvenýrů a nevím, jak to utáhneme, až se chceme podívat po Syrakusy. Tak vypadá naše auto. Malinký Fiat. Tady většina aut je jako malých. Jinak to tak má. Rekapitulace, auto vráceno a teď se procházím ještě v Syrakusách a objevili jsme tady další pláž. A no. Tak nacházíme se v Pastarán, kde si objednáte těstoviny za 5 euro. A mají to tady moc výborný. No a teďka tak pojedeme do Catanie. Máme objednaný autobus. Tender type of love, babe. It's the type of love that make you act stupid, even when you ain't stupid. Make you do some silly things when you done, you feel foolish. We thug, girl, it is what it is. We went through it. Ain't no love lost, babe. Accepted all your flaws, babe. The way you run into my mind must be exhausted. You say that you find yourself the moment that you lost, me. Say don't put a price tag on it. Look what love cost me. So much going on. I even loved you on my off days. How you gonna do your nigga like that? Just don't do no nigga like that. You told me where they do that. How you gonna do your nigga like that? Put that shit out on the map. Show me where. My už jsme v Rakousku a teď jsme byli si dát oběd v Bille. Koupila jsem si Cipr, což je moje nejoblíbenější rakouské pivo. A zhruba za půl hodinky bychom měli snout na bus a jet do Brna. Možná vám natočím ještě, co jsem koupila ze suvenýry, to uvidíme, kdyby ne, tak se s vámi loučím.